Co? Ještě ne, jdu se tam podívat. Na jezdce, na pizza. Co dáváte? Hrneček. To dostane každý účastník. Ano. Jeden za rodinu. Děkuju. Co nás máte? Bar. Co to? Okay. Pěkné. Dobrý den. Dobrý. Přípravy vrcholí. Vemte si. Zatím pracuju. Později, až nebude. Do čeho vám natékla voda? Ještě do autem, bohužel, příště. Děkuju. Dobrý den. Zdravíme vás. Jak jste nachystaní? No nádhera. Dobré? Ještě tady není moc lidí, tak je to pohoda, že? Ještě nevíme, co nás čeká. No. Dobrou chuť. Je dobrý. Výborný. Já se jim podívám. Barvu má. A co tam má, není moc. A to stačí. Dobrý den. Jo. Kolik toho gulášu máte, prosím vás? Hotel, to je kolik asi tak? Tu. Dneska tak všel, děkuji. Dobrý den, radím vás, ahojte. Ahoj. Je, tady je silná skupina poradatelů. Tady je silná skupina organizátorů. Zár, já vás nemůžu poznat. Jdu autem, zár. Nemůžu. Jak se to tu máme? Důle. Zavířat. Kaž? A to nemusíš jako zvětšit. Já, ty brďo. A toho není moc. Že máte za rožkem, za kotlama. Kotlama. Luka, co tam máte? Já to bude prázdné. Vajíčka v teplou. Co mu zamažila? Zlutka. Zamažila. Dobrý den. Dobrý den. Buket máte dost? Máme. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, nemůžu být. Dojdu. Mám auto, tak dojdu. Budu čajíček budu dávat. Jak je nachystané veličenstvo Milotické? Čekáme na Davia. Ale už jedu, už je to tam vidět zdálek. Navzdory počasí. Královská rodina je připravena. A kolik čekáte tady? Ludi, mas. Tak, 2000. Celou pohádkou mikroregionální Celý mikroregion na Vídvůr. To znamená kolik obcí?
6 dobcí. Můžete jmenovat? Předpokládáme určitě. Tak 250 lidí. Milotice, Lacenovice, Ratiškovice, Svatohořice, Mistřín, Skoronice, Vlkoš. My to neznáme z Horňácka, takže... My jsme tady na zkušenou. Dneska něco uvidíte. Tak to se také těším, měl jsem jít na Javořinu a jsou tady v Miloticách, takže změna. V Miloticích vám bude určitě lepší. Kněžno. V Miloticích na zámku vám bude určitě lepší. Tak to hlavně teda... tady bude víc jídla. Hlavně tady bude víc jídla a pití než na Javořině. No to jo, tam bude víc napitých na té Javořině. Stromy plné jitrnic, svařené víno teče proudem. No, a i ten déšť. No, škoda. Škoda počasí, no. Tak jdeme jim naproti, no. Jdeme jim naproti. Naproti, svatopořáci už jdu. Tak já to už jenom zdálím monitoru, jak to moje dítě roste, rozumíš? Jako, víš, to je, sleduje skon zdálí.